Takže zdarec lidi, já jsem Diver a vítám vás tu u nového videa, je tu se mnou Šárky. a dneska se ukážeme unboxing tohoto počítače. Je to Alza Gamebox GTX 1060. No a tady mám i klávesnici od Connect IT Battle Series. Je podsvícená a jdem si to rozbalit. Tak, OK. Tak, já tady vezmu nožíček. Jo, tak si to rozbalíme. A to si rozbalíme. Tak. Těším. Já se netěším teda. No jo, no. Jaký shit. Tak si snad časem taky nějaký pořídíš, ne? Dělej. Ne, doufám, že ne. Tam dělej. No, tak. No, vidíme tady kabel, power kabel. Vlastně normální úplně. Nějaký návody, DVDčka. No. Tady je určitě něco od základní desky a tak. Tady kompletační list. Jasně základní deska. Jo. Tohle vám když tak pak dáme do popisku videa nebo někam, když se budete chtít zajímat. Tak, tohle odhodíme. Tak, můžeme jít na Pojďme to vytáhnout. Počkej, musím tady zadělat nožík. Potom ještě rozbalíme klávesnici určitě. Tak, to vytáhneme. Jo. Si to asi šofnem trošku sem. Jo, nepřed mě, jo. No. Klidu buď. To načnem, všecko to dáme pryč ten obal bude. Počkej, tady to ještě jde pryč. Takhle položíme opatrně. Oh. Tak, No. dej to do pryč. Dělit. Tak, a máme to tady. No. Oh. No, hezký no. Jo, tak si tady asi ukážeme tu bočnici. Tak já to asi oddělám. Pojď si ho položíme. Počkat, tak. Opatrně. Opatrně. Uh. Tady si vezmeme šroubováček. Jdem to tady odšroubovat a ukážeme si to vevnitř. Já to jde najemno. Tak to je. Tak. Má Je. dlouhý závit. Dáme si to asi na tady to bílý, jak to jde vidět nějak, když jsme to náhodou nějak ztratili. Tak. Je tady to Alza. No, tak Chceš je to od Alzy, ale tak to je jedno. Tak to nebudu řešit. Tady je teda ta grafická karta GTX 1060. Chladič procesoru, procesor Intel Core i5. Skříně NZX 340S, myslím, to je jedno, to dám když tak do popisku videa. SSDčko. Vytráčky. Tady je schovaný ještě ten 1 terabajtový disk. A mám tady i takovouhle LED pásku, která svítí červeně, takže to pak vypadá jako hodně hezky. A i ty větráčky tady mají červený, takový žárovičky. No, dal jsem si sem Wi-Fi kartu, protože jsem tady, mám to těžký tady, abych tady dovedl kabel, tak jsem si sem dal Wi-Fi kartu. No, to je taky od Asusu, nějaká základní, ale to je jedno. Tady je ještě nelítal prach. No. A jdem si to asi pustit. Otestovat to. Jo. A ještě určitě rozbalíme klávesnici, teda jsem na ní trošku zapomněl. Tak se tady dáme na stranu, Tak. aby nám neříkáš. Klávesnici, jo, určitě nožík. Tak, máme tu klávesnici, má to Gold Plated USB, dobrý, ne? Dobrá angličtina. Tak, mohli bychom tady rozdělat. Taky načím. Takhle odříznu, ještě bych se musel trefit, ještě bych neměl chorý ruce, tak. Dobrý, jo. Hlavně se neřízní. No neboj. Samozřejmě, že jo. Tak. Je podsvícená, má nějaký tři jakoby Takhle. možnosti toho podsvícení. Pak je nějaký blikací a tak, úplně rozbál. Tak, konečně Dobrý. se to nějak rozbalili, protože to bylo jako... Klávesnice jako taková krabice, to je fakt obtížný. No, tady to roztrh, koukám teď, no. Hezky tady, ne? Tady je. Koukám, tady jsou výměný VSD, klávesy jsou šedý. Ty tam asi dám, aby se to odlišilo. To je pro pořádný pařmeny, kdo hraje VS a... Ježíš, VSD, dobrý no. No, tak. tady je takovýhle vyndávací, Je. takováhle věcička na ty klávesy, aby se dali lehčejc vyndat. Má na USB. Kabel je takovýhle takovýhle ten látkovej, což je určitě dobrý. USB, tady to má a... Tady to má nějakou nálepku. Hezký, jo, hezký. Tak.
Přesuneme se tady různě ke klávesnici. Krabici už nic není. Ohledně klávesnice se tady přesunem. Ahoj kluku. Tak. Tady můžete mít barvičky, až si to zapojíme, tak uvidíte, že prostě můžete mít nějaký motivy těch barev, že tady bude červená a takovýhle věci. Tady se tak namačkáte a... No, tak si tady ukážeme určitě klávesu. Je taková jakože zní jako mechanická, ale je membránová. Furt tady má tu gumu. Furt je to prostě takovýhle membránový. Tady si takhle můžeme ukázat, vyměnit ASD na Ačko 17. Vyho jsem. Co tam dal? Tady si to ne? Tak, Bčko, Asko a Dčko tam dáme. Tak jo, dali jsme se to za šedý. Vypadá to líp, taky víc herní, jo. No, ale tady si ještě folii. Hezký. Teď už je to No, úplný. to neopatlej hned, že jo. Jasně, jinak. Počítače a vůbec počítač zapneme, první spuštění, Tak se tak vám se ozveme. uvidíme. Tak zatím čus. Tak si tady zapneme prvotní spuštění počítače, tak aby Jubilejní jsme otvírání, jubilejní. aby jsme tak. viděli, jak to hezky svítí a 3, točí se to všechno. 2, 1. Wow. Hezký no. Potom si určitě ještě ukážeme, jak to vypadá ve tmě. Mám tady i LED pásky, takhle. Tak to si potom ukážem. No, klávesnice, no, to si ukážeme potom určitě. Jak toto. Ve tmě, jo, ve tmě. Tady mám, teď provizorně mám danou televizi. Ale si pak časem určitě chci nějak pořídit monitor. A ten v blízké době určitě nějak bude. Televize jen teď provizorně. A vím, že ani neotestuju grafiku, ale tak chvíli to vydržím. Jo, tak počítač hezky běží, všechno tady hezky svítí. Vyjde určitě i nějaké video z tady toho počítače. A pořádnou kvalitu tohoto počítače, tu grafiku si otestujeme, až budu mít ten monitor. Jo, to by bylo pro tohle video asi všecko. Můžete dát like, odběr a nechte tady třeba ten zvoneček, ať vidíte to oznámení. Jo, a ještě vám tady pak ukážeme, jak to hezky svítí tady ve tmě. Takže já se s vámi taky loučím a doufám, že hodíte ten like, zvoneček a zatím zdar. Zarec! Wearing light shoes, walking down the shore, diving head first down to the ocean floor. Your dark brown eyes reflect fireflies, living